Takže vás vítám u dnešního videjka a dneska budu točit Q&A, protože prostě jakože poslední Q&A nebo prostě odpovídání na vaše otázky bylo před několika měsícema, jdu se podívat, bylo to před před 8 měsícema. Kde to je zas? Jo, tady nahoře. Před 8 měsícema se sestřenicí, takže já jsem si vždycky říkala, jako, že budu točit Q&A po pár měsících, nevím, buď po 7 nebo po 9. A vlastně to těch 9 měsíců asi bude, protože tohle je video, vidíte, já to natáčím teď v srpnu, ale nevím, kdy to vyjde, takže to třeba může vyjít až na podzim, protože prostě nebudu vydávat videa každý týden, nebo každý den, no. Takže jdeme na to. Takže začneme otázkama z YouTube. Dával jsem příspěvek v mý komunitě, tady před 14 dnama jsem dělal, že budu točit Q&A. Takže, jako první otázka od, tvůj nejoblíbenější předmět ve škole, tvůj oblíbený sport, tvůj oblíbený seriál, film, jsi nejlepší. Děkuju. Takže můj nejoblíbenější předmět ve škole je dějepis, čeština a to je tak všechno. Takže tak. Tvůj oblíbený sport. Můj oblíbený sport je asi hlavně tanec a běh, protože jakože bych nějak běhal, nejsem nějaký extra sportovec, ale prostě nevím, jakože. Tak, tvůj oblíbený seriál, film. OK, tohle je trošku těžší otázka, protože oblíbený seriál můj je Koukám se na ulici, jestli znáte, nevím, jako jestli se dá říct, jestli se dá říct seriál jako extrémní proměny, to je spíš show, ale nevím. Takže asi dívám se na ulici hlavně. A film, takže nemám je nějak fakt seřazený podle jedničky a takhle, ale patří tam Harry Potter, Přes noc s 30, Čarodějka jako Wicked a ještě nějaký, ale já si teď nespomenu, protože jich mám docela fakt hodně, takže tak. A jo, ještě oblíbený seriál Lež na pláži, to jsme se dívali se sestřenicí jednou a to bylo taky dobrý, jo. Akorát trošku taková blbost, jo, ale dobrý. Pak tady máme komentář od mý faninky a ten je tam docela hodně otázek, takže nejoblíbenější barva moje je šedá, černá, bílá, modrá, hnědá a to je asi tak všechno. Nejoblíbenější květina je lilie a jakože já jsem velký milovník květin, takže jako mě vyhrávají všechny, krom teda jako nelíbí se mi moc masožerovka, ale nebo já mám fakt rád všechny rostliny, jakože I love it, prostě jako květiny a tak. Nejoblíbenější období. Moje nejoblíbenější období je podzim a nesnáším léto a podzim. Jakože jaro a podzim jsou moje faf, ale ne jakože bych, nemám rád zimu a léto. Jakože vlastně nemám rád, ale nemám prostě rád léto, protože je prostě vedro a zimě je strašná zima a já nemám rád sníh. Nejoblíbenější jídlo. To je taky docela těžká otázka. Nejoblíbenější jídlo je pizza. Moje pizza a sýrová omáčka s kořecím masem. To I love it. A to je asi nějak tak všechno. Nejoblíbenější sport, to už jsem říkal, tanec
Nejoblíbenější předmět, to už jsem taky říkal, dějepis a čeština. Nejméně oblíbené jídlo. Nejméně oblíbené jídlo, většinou nějaký maso s knedlíkama, s nějakou omáčkou. Jakože některý mi chutnají, ale jakože tohle není úplně nějaký jídlo, který bych si řekl, aha, je tahle omáčka s knedlíkama, to naprosto milu. To asi úplně ne. Nejoblíbenější značka oblečení. Nejoblíbenější značka oblečení je Nike anebo Puma. Nejoblíbenější značka vůně je 100% Sol de Janeiro. Nejoblíbenější značka auta. Asi BMW, ale... Takže tak, ale jakože vím, že zrovna BMW jako... Já chci mít fakt jako, jestli budu mít auto nebo řidičák, tak budu chtít takový malinký autíčka, jo, ale což právě BMW nemá, takže nevím. Nejoblíbenější kniha. Nejoblíbenější kniha asi Babička drsňačka a tu doporučuju. Oblíbený žánr nebo třeba jako fantasy a takhle jakože v knize a potom mám asi rád právě tu fantazii a nebo takovou jako romantickou, protože jako romantický mě jako docela zajímají. A nebo prostě takový obyčejný realistický jako podle prostě života třeba nějaký. Nejoblíbenější žánr jako třeba pop a takhle. Asi já mám rád všech druh písní, ale jako mám rád všechny, ale neposlouchám K-pop, jakože K-pop jako neposlouchám ho nějak, ale jakože K-pop úplně ne, ale jako poslouchám jednu písničku od Blackpink Jump, ale jinak jako K-pop neposlouchám a rock neposlouchám, rock jsem dřív poslouchal, ale teď už rock jako moc neposlouchám. Nejoblíbenější barva vlasů. Moje nejoblíbenější barva vlasů, jakože jako z přirozených barev, tak se mi líbí hnědá, mně se líbí, jakože když už bych měla mít holku, tak prostě mě jedno, jako záleží prostě, já nevím, já jako nemám úplně nějak jako oblíbenou barvu vlasů, mě to asi úplně celkem jedno, ale mám rád tak jakože když už má někdo obarvený, tak nemám rád takový třeba ty zelený, modrý a takovýhle, jakože na holkách se mi to ani nelíbí moc, jakože oni mají fakt třeba některý prostě fakt tu barvu extrémně, jako taková ta strašně výrazná, prostě ta růžová, taková ta úplně strašně výrazná. A to se mi teda jako nelíbí, nebo prostě modrá, zelená a takovýhle tyhle barvy se mi jako moc nelíbí, když se někdo obarví takhle vlasy. A kolik ti, když tohle video už asi budete vidět, tak už mi je 13. Takže tohle byly otázky z YouTube. A teď si dáme otázky z NGL, které jste mi mohli taky naposílat. A je to anonymně, takže já to nevidím a jdeme na ty z NGL. Tvoje seriály už jsem říkal, Ulice nebo Lež na pláži ještě jako extrémní proměny, ale to je spíš show. Nikdy si mě nevšímáš v reálu. Tohle asi někdo musel napsat z mých kamarádů. Takže nevím, kdo jsi, takže jako nemůžu tady po ní odpovědět. Kdo tě natáčel, tohle bylo, když vyšlo Labubu, to bylo na mém WhatsApp kanále, a co jsem tam taky dával to video, takže si myslím, že to. U toho Labubu, opening Labubu mě, teda unboxing, natáčeli, nebudu to asi plně říkat, kdo mě natáčeli, nebo natáčel, nebo natáčela, protože prostě nemusíte to vidět. Jakože nechci to plně sdělovat.
Sleduješ Anioli? Anioli moc nesleduju. Jakože dřív jsem ji fakt sledoval, ale teď už mě ty její videa moc nebaví a prostě už jsem se na ní dlouho nedíval. Už třeba více jak půl roku, protože prostě ty videa už mě moc nebaví. Takže jako baví mě jenom ty videa, když jdou třeba prostě dělat ty o těch dopuštěných budov, jezdí takhle po světě a to se občas podívám, ale jako jinak ne. Budeš už prosím odpovídat na NGL, prosím. Já už odpovídám. Jaký je tvůj typ holek? Zase nezáleží mi úplně, jako prostě nevím, jako chování, aby byly hodný a aby jako ten byla fakt prostě nějaká štěcka, ale prostě je mi asi jedno, jako má barvu vlasu, ne jako zase tu takovou tu výraznou nějakou hnusnou obarvenou barvu, ale jako nevím, mně to je asi celkově jedno, hlavně aby se mi líbila a aby se chovala tak, jak aby se chovala hezky a aby to nebyla fakt nějaká prostě borina, která chce mít kluka jenom proto, aby prostě měla kluka. Chceš, aby tvoje holka byla introvert nebo extrovert? Jakože mně to je asi jedno, ale mně to je jedno. Ať jaká je, jako já sám ani nevím, jestli jsem introvert nebo extrovert. Tvá estetika. Moje estetika, jako chtěl bych mít styl J2K, ale jako úplně si nekupuju žádný takovýhle oblečení a nechci si prostě, tohle se mi líbí, ale nechci ho mít. Ale jinak mám spíš takovej clean, prostě clean estetik. Ale já mám rád jako estetiku, takže tak. Měly by se podle tebe holky holit? Tak jako asi jo. Jakože mně to je asi jedno, pokud jakože spíš jo, ale tak jako já vím, jako můžete, každý to má jinak a můžete se holit jako jestli nechcete se holit, tak se neholte. Mně to je jedno, jenom já říkám, že se mi prostě líbí spíš, když jsou holky oholený. Ale jako vole, jako pokud se nechceš holit, tak se prostě nehol, já ti to nezakazuju, jo. Proč se tvůj WhatsApp kanál jmenuje Estetik Kikuš, když jsi kluk a ne holka? Nic proti, jen mě to jako zajímá. Tady to nemám úplně dobře, nevím. Jako tohle trošku delší, jako tohle bylo docela hodně velký a prostě hodně otázek v NGL, jako proč se jmenuji prostě Estetik Kikuš, když se jmenuji Jan. Je to protože mně se strašně líbí jméno Kristián a měl jsem se jmenovat Kristián a prostě mě pojmenovali Jan, což mě mega nasral. Ale jako prostě, proč se nemůžu jmenovat jako Estetik Kikuš? Proč? Kamo, proč? Vadí vám to? Změnilo vám to život? Kazí vám to celý život kvůli tomu, že jsem se prostě místo prostě jsem vám psala Estetik Kikuš, je to tak strašně velký problém. Máš nebo jsi někdy měl holku? Ano, měl jsem holku. A teď holku nemám, protože prostě dřív jsem ji měl, ale to bylo fakt takový divný. A jakože to bylo prostě mít fakt jenom prostě holku a prostě nevím, mně přijde docela blbý mít holku nebo kluka prostě ve 13. A když to, já jsem asi poslední holku měl v 11 nebo v 10. A prostě čím víc jsem starší, tak víc zatím nechci, protože prostě já nevím, mě říct, že to je prostě brzo a jakože
já se začnu prostě hledat holku, až nevím, až prostě budu chtít a jakože nevím, jako zase můžete si dělat, co chcete, můžete mít klidně holku v 5, já vám to nezakazuju, jo. Máš problémy s důvěrou? Problémy s důvěrou trošku mám, protože jako nemám fakt nějak extra moc kamarádů, kterým by jsem se mohla svěřit. Většinou se svěřu buď se svěřu sestřenici, se svěřuju jedné kamarádce. Vím, že je docela blbý se svěřovat kamarádům, protože v téhle době je trošku už docela horší se někomu s něčím svěřit, protože každý buď to hodí na sacky, anebo prostě to řekne, protože prostě lidi jsou zlí a tak. Takže s kým sedíš v lavici? Sedím s nebudu to asi říkat, sedím jako s 2 kamarádkama, nebo jako s 2, jako najspíš s tou jednou, no jako občas si to střídáme, protože já s jednou kamarádkou budu sedět na češtinu a na matiku a ta druhá kamarádka bude s ní sedět asi na ostatní předměty, nebo ještě nevím, a nebo prostě, když třeba chybí ta kamarádka, s kterou sedím na češtinu a na matiku, tak třeba si sednu s tou druhou. A nebo tak, to je jako obráceně, takhle se to míchá, takže tak. Tohle by bylo Q&A. Doufám, že se vám tohle video líbilo. A budu rád za like a odběr a doufám, že tohle video bude mít docela do zhlédnutí. Takže zatím bye!